36 žlutých bodíků, čas 51.05 pro Berezuka Bouslany. A poslední z druhé skupiny je Miroslava Pokorná a Bartolem Poříčí. Po Berce se připravuje třetí skupina společné pracování. Do kolbiště třetí skupina na opracování, překážky 6 a 7 pro Emu Pacoutovou, Kristýnu Janečkou, Renatu Navrátilovou, Dominiku Zemanovou, Janu Soborovou, Anet Marvánkovou,